Není tomu poprvé, co se tu zde v Havlovicích koná olympiáda pro starší a dříve narozené. Do velkého sportovního areálu v Havlovicích se ve čtvrtek 6. září sjíždí sportovci z celého okolí, aby si užili jubilejní 10. ročník olympiády pro starší a dříve narozené. Je to nejen radost z pohybu, ale také zábava na celý den. Akci pořádá TJ Sokol Havlovice a MAS Království Jestřebí hory. Disciplíny máme tradiční od prvního ročníku, to znamená hází se paličkou a válečkem muži ženy, potom se hází tenisákem, skáče z místa do dálky a hraje se minigolf. Dnešek je určený především pro seniory, kteří se narodili v roce 53 a dříve, to znamená, že vstupní věk je 65 roků. A kdo přišel s nápadem uspořádat tento den? Protože jsem v minulém období dělal správce sportovního areálu, tak jsme dělali akce nejen pro dospěláky, pro děti, pro postižené a říkali jsme si, že čím dál více přibývá seniorů, takže jsme udělali i tuhle tu akci, která se takhle rozrostla a věřím tomu, že si i ona našla své místo na slunci u nás ve sportovním areálu v Havlovicích. Účastnice můžou ženy, muži z místní akční skupiny Království Jestřebí hory, ze svazku obcí Podkrkonoší, ale samozřejmě, když přijede někdo mimo tenhle ten region, tak ho rádi v Havlovicích přivítáme. S organizací v posledních letech nám pomáhá Upické gymnázium, a samozřejmě největší díl patří místní akční skupině, která to organizačně připraví. A v letošním roce jsme oslovili žáky základní školy Havlovice, kteří nám také pomáhají, za co jsme moc rádi. Neuniklo nám ani vystoupení souboru s názvem Staré vesty z Velkých Svatoňovic. Odpoledne nám vystoupily Boubelky z Mezilečí a nakonec nastoupily tělocvičné jednoty Sokol Úpice Artyně v Podkrkonoší. Cíl olympiády pro seniory není jenom vítězství. Jde především o pobavení, setkání se s přáteli a užití si té příjemné atmosféry ve sportovním areálu v Havlovicích. Dnešek byl prostě a jednoduše vydařený. Z Havlovic pro televizi ES Kamila Gočtejnová.